V dalším díle putování po okresech České republiky jsme zavítali do Ústeckého kraje, do okresu Děčín. První zastávkou je město Rumburk, které je známé nejen díky vzpouře v roce 1918, ale také výrobou kamen a textilu. Ostatně 18 domů, kde bydleli tkalci, zde stojí dodnes. K návštěvě může nalákat třeba i Loretánská kaple, kostel svatého Bartoloměje nebo procházka po Lužickém náměstí. Nejsevernějším městem České republiky je Šluknov. Centrum města, kam můžeme počítat nejen náměstí, ale také barokní kostel a zámek, je městskou památkovou zónou. A když už mluvíme o zámku, tak ten bývá označován za perlu saské renesance. Zajímavým místem je nepochybně obec Lipová, kterou najdete na obou březích Liščího potoka asi 15 km severně od Rumburka. Na pohled vás jistě zaujme budova úřadu, pošty a knihovny v jednom a naproti stojící informační centrum s malým parkem. Také zde poněkud zašlý zámek z 18. století, který má 7 schodišť, 12 komínů, 52 pokojů a 365 oken a dveří. Tisícové sídlo Správy Národního parku České Švýcarsko, Krásná Lípa, vzniklo patrně již ve 13. století. Původní, převážně německé obyvatelstvo bylo po druhé světové válce vysídleno. Relaxovat se dá nedaleko sportovního centra na břehu rybníka Cimrák. Další naší zastávkou je město Chřibská s téměř pohádkovou atmosférou. Ta je tvořena především pozůstatky lidové architektury. Za zmínku stojí i barokní most nebo kostel svatého Jiří. Benešov nad Ploučnicí bychom mohli s klidem označit za město zámku. Uprostřed města najdete Horní a Dolní zámek, dále Wolfův či Morzinovský zámek a dokonce Konojedovský zámeček. Celý tento zámecký komplex je národní kulturní památkou. Chcete-li spatřit město v celé jeho šíři, určitě se zastavte na Ploučnické vyhlídce. Město Děčín, které dalo celému okresu jméno, se řadí mezi nejzelenější města v Česku. Pokud bychom měli jmenovat 3 poznávací prvky města, pak je to zámek, Tyršův most a Pastýřská stěna. Zámek patří k nejnavštěvovanějším zámkům v severních Čechách. V zahradě kdysi rostlo přes 80 druhů růží. Na druhém břehu je pískovcová skála a na jejím vrcholu ve výšce 160 metrů nad hladinou Labe je restaurace s vyhlídkovou věží. A jen o pár kroků dál je zoo, kde můžete spatřit i medvědy grizzly.